budova, do které jsme právě vstoupili, bývala kdysi občanskou záložnou postavena koncem 20. let. Jako peněžní ústav sloužila dlouho potom naposledy jako komerční banka a když ji banka opustila, tak asi tak 3 roky potom jsme sem přišli my. Knihovny, jejich pojetí knihovny veřejné se v poslední době velice silně proměnilo a už ta knihovna poskytuje daleko, daleko víc než pouhé knížky. V tom moderním pojetí od knihovny se očekává, že bude pobytová, že tam lidi budou rádi posedávat, trávit volný čas, že to bude místem neformálních setkání, že tady se můžou setkat lidi z komunity místní, kteří chtějí spolu něco projednat a i s tím, že se do těch diskuzí mohou zapojit i lidé, kteří jenom jdou okolo. Ten prostor vypadal úplně jinak. Byl rozdělený na malé kanceláře, byly tady zbytky bankovních přepážek. Ten nejlepší prostor, který tam byl, tamhle pod tím střešním světlíkem, ten působil poněkud pateticky, skoro jako kostel, tak bylo jasné, že ty změny budou dosti zásadní. Když si teda děláme knihovnu, která má komunitní funkci jako dominantní, no tak samozřejmě nejlepší prostor, který je k dispozici, by měl sloužit této funkci. No a to už jsem byl teda dole v tom přízemí, už jsem si tady kreslil nějaký ten amfiteátr, který teda může sloužit pro všechno možné, od toho polehávání, posedávání, jako tady piaceta italského městečka, stejně tak jako na přednášky a veřejná čtení. Tohle se stal takový ten úplně hlavní prostor, dominantní a tím, co tu knihovnu vymezuje vůči ostatním. To je naprosto originální a je to její. Tady po mé levici je prostor nazývaný ateliér, kdysi se mu říkalo původně kreativní dílna, určený pro nejrůznější činnosti. Tady procházíme takovou vstupní částí blízko výpůjčního pultu, kde je možnost takového pohodlného sezení, to znamená už ne neformálního, jako tam na těch stupních v té agoře, ale sednout si klasicky do křesla a strávit nějaký čas s knihou, časopisem a podobně. No a tady se blížíme do části, která byla takto zadána, aby naplňovala potřeby čtenářů spíše konzervativních, klidnějších, kteří, pro které ta knihovna znamená místo klidu, místo pobytu. A tak je taky koncipovaná. Vidíte, že tady se ten design trošku mění. Tady už jsou tapety a koberec a podobně, to znamená, je to opravdu dělané tak, aby to připomínalo ten obývací pokoj. No a celá tato trasa je uzavřena tím, co v každé soudobé knihovně musí být, to je aspoň jedním prostorem, který je zvukově oddělen. To je pro ně určena ta studovna. Když jsem hovořil o designu, tedy o tvaru a materiálech, tak dříve si ty knihovny zpravidla dělali třeba v jednom materiálu, odleva doprava, všecko bylo poměrně často z jedné barvy, z jedného dezénu. To je věc, která tomu konceptu obytné knihovny příliš nevyhovuje. Takže proto tady, když budete procházet tou knihovnou, tak uvidíte, že ten design se proměňuje. Je pokaždé něco trochu jiného, i když samozřejmě nějaký jednotící prvek konstrukční, materiálový musí zůstat. Ale stále je tu snaha vytvořit tu rozmanitost. Tady jsme v patře. V části vyhrazené pro mládež, pro teens, jsou tady hamaky, houpací sítě a podobně, věci pro neformální sezení. A předpokládá se, že tady část se ještě postupně s vývojem upraví podle zkušeností a aktuálních požadavků. Jsou tady dobře vidět vlastně ty deštníky, to je jediná dekorace, která tady je. Kromě toho, že vypadají dobře, mají ještě takový jako symbolický význam. Děláme knihovnu, která je místní, lokální, komunitní, ale tohle je takový drobný připomenutí, protože to jsou indické deštníky, že přeci jenom svět je daleko větší. Putujeme proti proudu času do dětského oddělení. Tady to je prostor, kde se mohou shromažďovat dětské skupiny a máme takovou zkušenost, že děti si velice rádi a dobře vyhrají s měkkými bloky, z kterých si staví různé cestičky a domečky a podobně. Jsou to tyhle měkké bloky a já jsem jich tady
ty jejich skladování samozřejmě vždycky znamená najít pro to nějaký prostor. A já jsem si řekl, proč neudělat teda neudělat něco z toho pěkného, využít těch jejich barevnosti a vytvořit z toho takovou dekoraci. Jo. Takže to opět ta snaha, aby teda to, co působí esteticky, aby zároveň mělo teda nějaký účel a nějak to fungovalo. Tady jsou taková malá dvířka, malý průchod, záměrně nízký, jenom pro děti, dospělí musí obejít. No a dostáváme se do poslední části. Kde tady děti mohou malovat, už vidíte, že podle toho vybavení, že to je pro menší děti. Tady asi prvkem, z kterého jsem měl největší radost, je tady ten válec, ta ptačí věž. My jsme si vyzkoušeli, že nejúspěšnější bývají v dětských odděleních taková ta čtenářská doupátka, kam si děti zalezou a tam si něco kutějí nebo si čtou a dovnitř. Tak zjistí, že tam je pouštíme ze smyčky ptačí hlasy, šveholení. Člověk udělá velikou radost, když vidí, jak ten objekt, který byl totálně jako zanedbaný a nevyužitý, jak dostal nový život a že se podařilo najít pro každou z těch aktivit, které současná knihovna vyhaduje, najít pro to správné místo a dotáhnout to až do té pěkné realizace. Na což se podílalo spousta lidí a dlužno říct, že samozřejmě ten úplný začátek je jako obvykle u naší práce architektu zadání. No, jestli když člověk dostane od investora, stavebníka, kvalitně zpracované zadání, co tam chce, stavebník, investor ví přesně, proč to chce, sleduje zahraniční trendy a tak se člověku začíná úplně jinak. Jo. Stejně tak nějaké oponentní názory a podobně jsou strašně důležitý, protože jsou poučený a je to vedení člověka, protože architekt zná spoustu věcí, ale nemůže nikdy vědět o knihovnách to, co o nich ví člověk, který v nich 20-30 let pracuje. To je všechno.